vole! Ale ty jsi normální nebo co? Debíle! Ty běž do říti, hňupe! Zmrzači hráče, kolika redů jste měli mít? Také fauly. Taky kripl by neměl na hřišťu být. No červenou táhej! Situaci, no, podívej se na tím, jak moc to bolí. Mě zdávalo začátky, žlubé karty, tak se nic takového nestane. Vidíš to? Červenou! Jak za to, ty type? Na to smrzačí, debile! Závez tam do budy! Hňupe!